Antigenní testy se staly velmi populárními v posledních týdnech, protože je to testování, které je rychlé, poměrně snadné a dostaneme jimi výsledek velmi rychle. Problém ovšem je, že nevíme, jak je toto testování citlivé. Znamená to, že zde tkví nebezpečí falešných negativit a dokonce i falešných pozitivit, protože ty testy mohou být neúplně specifické. Antigenní testování se skloňuje dnes ve všech pádech a my jsme si v Motole tedy vzali za úkol vyzkoušet si v praxi, jak antigenní testy fungují ve srovnání s referenční metodou, metodou PCR. Dnes jsme tedy zahájili testování osob, které přicházejí na odběrové místo a paralelně sledujeme výsledek antigenních testů a výsledek PCR. První takovou velkou skupinou jsou pacienti, kteří mají klinické symptomy, čili u nich je to reálné podezření na onemocnění COVID-19. Tam neočekáváme velké rozdíly, ale druhou skupinou, kterou testujeme, jsou osoby asymptomatické, které byly v kontaktu epidemiologicky závažné. A tam je pro nás velkou záhadou nebo velkým otazníkem, zda antigenní test bude stejně citlivý jako PCR. Takže to bychom měli v následujících třech dnech řešit a získat odpověď na otázku, jak to vlastně s těmi antigenními testy je a jaké je to jejich pravé místo v algoritmu vyšetřování v diagnostice na COVID-19.